Jsme tady bych to řekl, v předsunutém táboře, vlastně před Ratají. A pan Diviš se rozhodnul, že si bude oblíhat svůj vlastní hrad, když se mu do toho celou dobu nechtělo, no. Bohužel, nedá se nic dělat. Jsme tam zakopaný, jinak je vozit nevyšťoucháme, takže budeme muset hold zaútočit normálně. Koukám, že máme stany na obou stranách, takže bychom vlastně dokázali obejít ten tábor. Diviš se rozhodl, že postavíme trbačet. Jsem teda zvědavý, jak to bude. Já se s ním můžu pomluvit ohledně toho trbačetu, co s ním bude dělat, nebo nebude. The Lord be praised. What brings you to me? Tak mi asi moc neřekneš. Takže dojdeme teda za vlastním velitelem Talberku. Uvidíme, co má v plán. What needs to be done? Look, a military encampment's a complicated thing. I don't expect it to be as peaceful and orderly as Holy Mass. But what we have here now is havoc. The men are as nervous and short-tempered as caged bears. When you walk around the camps, you'll see for yourself. Grumbling everywhere, complaints about everything from the gruel to the fleas. They're moaning they've drunk the alehouse dry, and now they have to wait for the next batch of beer. We've got dead who deserve a decent burial, and a lot of wounded, including one of their lordships. The less the troops grumble, the better off we'll all be. But that's not even the main problem. What do you mean? Did you hear what Sir Divish was saying to Fafar, our master builder? I heard some of it. And what did you make of it? He said he'd never built a trebuchet catapult. I wouldn't even know where to start, but he might. But, if it'll take him as long as he said, we can't wait until Judgment Day. We don't have that much time. I'll try to ask him if I can help in some way. You should definitely do that. Without a trebuchet, we're much too weak. What's the easiest way to take back Talmberg? The easiest way? Call in the Royal Army and leave it to them. But there's no Royal Army to help us now, and we can't afford to wait. What's more, we don't want to destroy the castle. Personally, I'd like to return to it. Repairing the castle will be expensive. And time-consuming. No trebuchet is wholly on target. The missiles fly as they please. And if we blast the castle to pieces and Sigismund comes back, he'll make short work of us. Is there some way we can get through the gate? There are steps from the gate up to the walkway on the battlements, and I don't know how Istvan's covering them. Then there's the portcullis to get through. A big battering ram might breach it, but how could you get one that close? I reckon we'll have to set fire to it. Stack up brushwood and light it? Brushwood, timber, anything that burns, soaked in as much pitch as possible. The local charcoal burners surely have some. And even if it doesn't burn the gate right down, it'll weaken it and make it easier to break through. Exactly. And what about the walls? Which side is the most vulnerable? The south and east are solid. It would be useless to try anything there. It's best defended from the north, and as for the west... From the west is where we tried it, and got royally fucked, if you recall. But I think in the end we'll try that way again, only this time we'll do it better. Do you think Sigismund will come back? How do I know what's in his head? But if he doesn't take advantage of this chaos, someone else probably will. The whole country will know about it soon enough. I'd never have thought so many people were keeping an eye on Talmberg. Like that fellow Havel. Not only Talmberg, and we've left precious few men in Ratai. If we're defeated here, who's to stop them from pillaging the whole province? And there's no shortage of power-hungry bastards like Havel and Toth in Bohemia. Pity they didn't stay holed up in Vranic for longer. It would have been much easier there.
Toth is a wily fox. If he'd had all his men with him there would have been real carnage. It's likely we only won there because he'd already gone and taken most of his best soldiers with him. How are you, Henry? Is there anything else I can help with? Well, we need some pitch. I know you had dealings with the charcoal burners. I've met a few, true enough. Then have a look around the area. Good day, Henry. Nože, dojedeme teda za oblířema. Já mám za to, že jsem nejbližší oblíře viděl na severu. Tady se zásobovače. Co tady se diviše. Co tady se uhlířů. Takže na jihu, ne na severu. Takže nejdřív teda pojedu za těma uhlířema asi, ať to mám z krku. A říkám si, byly tady ty cesty, než si postavili ten tábor? Asi nejsem jistý, já jsem tudy totiž nikdy nejel. A další tábor, kurňa, my jsme postavili úplně všude. Jo, to je tenhle. Takže co tady? To tady tomu šéfuje. Jasné. Táborový zásobovač. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. How are we doing with the food? Who wants to know? One of their lordships? No, I just wondered if there was anything you're short of. Oh, I see. The lordling is wondering if we're in urgent need of anything. Well. To tell the truth, we don't have much meat. They bring it round often enough, but never as much as they should. Yes, I've heard something like that. I'll say. Every other man's moaning on about it. The gamekeepers are doing all they can, but they can't keep up. So if you know how to help them out, bring it right here. I'll take care of the rest. Fine, I'll keep that in mind. Dobrá, můžeme zajít na lov. Doufám, že nechytnou ty hajny. Do we have any beer? Christ, I wish we did. Our ale's all gone and we've drained the local inn dry. That's bad news. Don't I know it? You can't go and catch a beer in the woods either. But if you happen to know about some, let's hear it. News like that'd refresh me almost as much as a drink. And the lads too. Došlo pivo. Ten nejdůležitější věc, když obléháte hrad, pivo. No, to je přesně to. Pivo. Takže já bych to mohl si teoreticky vzít do toho lesa, ulovit pár zvířat a vzít nějaký to maso, pokud možno co nejdřív, než to schnie. Si pak maximálně s hladem. Dobrý, super, to vydržíš. Je tady ještě nějaká zbyla vůbec?
Není nic, ani zajíce, ani žádnou srnu. Ty brďo, jak jsme zavolanou. Nevím, jestli vyplížení pomůže, když mám na sobě tolik kovů. Pedle! Jindro, ty seš levej. No, super, takže budu nahájet po celém lese. To je divný, že necíkáš. Tam zdrhli. Vojáci mají hlad. Tak, zdrhla mi kořist. Tak nápad jít na lofty, to by zbyroj. To je pár kusů mas. A tam jsou, že vidím ty jejich bílý. A zajíček. Když jsme majzli zajíce. Nějaký králečí míso. Zaječí. Super. Doufám, že zajíčka to nějak netankuje. Tady jsou dva. Ta je. Jelení maso. 104 kusů. Ty parčo. Ještě by to chtělo jeden kousek. Zajíčka bude chtěl taky. Je tenší. Nebudu plejpat. Ty šípy jsou docela drahý. Ne, prostě všechno vedle, všechno vedle. Budu se muset trénovat, prostě budu ten ještě. Ještě nějakýho koloucha. Aspoň dva ještě. Třeba toho masa opravdu hodně. Si máme na Aha. Čověče? To si srovnou vykopal hrob a čekáš, až schně pro vás, abys tam spadnul? Zajímavý. Aby tě sundal a pomohl ti, ale já nevím jak. Funguje, když proseknu ten provaz? Jestli na tohle mysleli vývojáři. Asi ne. Jdeme pokračovat dál, máme další. Doufám, že mě nezdrhnou, než tam dojdu. Nemá to cenu střílet
střílet z luku na víc jak 20 metrů, protože to se netrefím ani kdybych chtěl. Tam jste zase zdrhli. Chtěl nějak oddělit je od stáda. To je zbytečný, to je máš stát za šípku. Když je v cestě, tak bych je mohl odříznit. Ne, pojď. Paf. Všechno vedle. Byl zásah? Nebyl zásah. Tak tohle bylo, ale... No konečně. Tak, to je on čau, víc už lovit nebudu. Jsem nějaký těžký, kurně, je toho masa nějak až moc. Já jsem tak těžký, že ji nevylezu. Nevylezu ten kopec. A tam ještě jedna, že bych ji vzal. Ale jo. A. Nemá cenu. Welcome, Henry. Tady máš to maso, kamaráde.
brought you some meat. Stack it over here. That's the lot. Good. Well, thanks very much. And when you've got more, feel free to stop by. You won't be unwelcome. Oh yes, and here's a little something for the trip. Že ty bys chtěl ještě víc, jo? Všechno, že to neunesu. Co mám u sebe? I brought you some meat. Stack it over here. That's the lot. Good. Já ti víc za ní dát nemůžu. Co já s tím budu dělat? Ne? Já nevím vařit. Neumím vařit. No, tak já to dám. God save you, Henry. Kam já to dám? Víš co, hled to hodím tady. Tady kliskám. Co já s tím masem budu dělat? To si pak rozeberte. Henry, I'm glad you came. Takže teďkom to pivo. Dělám se na pivo. Vložení došlo pivo, mohlo by se spotkat v okolních hospodách. Což to šlo, člověče. Využít. Já to dělám následně, já pojedu na jejich. Zeptám se teda těch uhlířů a pak to jdu do těch hospod, co jsou dole. Pan Vábra osobně. Hey, Henry's come to see us. Jsou tady vůbec lidi? Nebo zdrželi po tom, co napadli ten hrad? Nevidím jen živáčka, tak asi jo, asi tak. Nejseš ty lupit, že ne? Henry, I'm glad you came. Jo, dobrý. Poškodíš za mnou, co chceš? What are you doing here? Why do you ask? Can I not take a walk in the woods without being accosted? I ask because I'm the gamekeeper here, and it's my job to protect these woods from poachers. Well, I'm certainly not poaching. In that case, you won't mind if I have a look what you've got on you. Že jsem to maso vyhodil. Go ahead and look. All right. Nothing suspicious here. You may leave, Goodman. Že jsem to maso vyhodil, nebo by mě haj nejdal. Jsem si říkal, pojď za mnou.
Hej, tady pak ty seš. Jsme nějaký pocestní jenom. Pojedu radši pomalejc, aby si koníček nezvrtnul nohu. Už se mi to jednou stalo mimochodem. Zranil jsem koně. Dvakrát jsem ho zapíchnul do křoví, jednou do plotu. A asi párkrát mě schodil takhle v lese, protože se mu zvrtla noha a já jsem se kutal ze stráně dolů. To je tak, když máte koně a hrajete si s ním na kamzíka. Vážně, tamhle v křoví je schovaný bandita, přímo něj koukám. A jak jsem projížděl okolo, tak on se mě snaží přepadnout a zároveň mě pozdraví. Víš, že nemám rád bandity. A ta byla přímo do tebe. A jsi tu jeden. For fuck's sake! Quick, everyone, come here! Ano tak. Kdybys tě nepozdravil, tak o tobě ani nevím. Co má u sebe žena? Nic. No, to bych se... Ale no. Vážně? To není dobrý. Teď tam je pocestnej. Dobrý den. Nic se to neděje, dejte si svý. A do potřeby stráž. Já tu nejsem. You! Stop right where you are!
Tak budu muset zabít stráž, nechce se mi, je to hodně. Budeš čekat, až je zabiju? Vážně? Aha. Is that all you've got? Hele, jde na to politířku, jo? Ty na mě jdeš s klackem, jo? Bloody come on then! A čekám, až se unavíš. Já tě nechtěl zabít. Ale ty se trápí, on se trápí. On se trápí, já nebudu. On se trápí, to nejde. Něco z toho by se docela slušně dalo prodat. Člověče. No, zbytek ti nechám. Musím schovat ty důkazy. Tak, no a ne, on umřel, on vykrval. A měl zbraň. Bastard. A tady mám důkaz, že jsem ho trefil. Mám sebe spůjší. To je taky schová brači. Tak Endra je pořád hrdina. Nic nespáchal. Máme stráž. Si pojďme, jestli je to globální ten poprask vůči tomu, nebo ne. Where the hell were you brought up? Don't you know you have to have a light after dark? Jo, sede ho jenom, že nemám louči. Dobrý. Takže jsem v klidu. Nacházím se v levečku. Tady na mě žádný zločin není vypsaný, takže to je dobrý. Trošku jsem si to postaral, myslím, že v Samopších. Nebo v Užicích jsem si to postaral. Ne, nikde. Nikde na mě byla vypsaná odměna, já nevím, kde. Si to stáhnu. Tak, kde pak je nejbližší hospoda?
Kde je řeznictví? Ne. To vypadá na to. Chodník. Tady je taverna. Přijel hrdina. Parkujeme koně. Tady mě moc nemusí, tady jsem žádný dobrý skutky moc neudělal, takže tady mě ty lidi ani nějak nepoznávají. Jo. Máte pivo? Potřebujeme pro armádu pivo. I need to bring a few kegs of beer back to Talmberg. I'm sorry about that, but I don't have any to spare. I can hold out a while with what I have, but I'd be running short myself if it came to that. You'll have to try somewhere else. No, tak to taky nevyšlo. Pivo nemají. To je fakt normálně těžký časy. V Čechách se nedá sehnat pivo. To jsou opravdu těžký časy. V tom hra vážně nekecá. Tak na to bude. Zadečko jsme projeli. Takže můžu dáme do toho hostince. Tam možná bude, protože ta je taková hospoda na mítince, tam za tolik lidí není jenom pocestní, takže tam by mohli mít nějaký zásoby. Pojedeme tam rychlejm. Tam mě něco cestou určitě přepadne. Drží ten. To je pěkný, jak drží koně a ještě tu loučí. Tak, potřebuji najít hospodskýho. God save you, Henry. God save you, Henry, no tak už mě znáte, jo. Když jsem byl snad jenom jednou. Potřebuji majitele. Hospodskýho, nebo šimplíšku, ne? A nebo aspoň nocleh, protože když si spíte, tak já vás nechci budit. No, to není ze mnou úplně ideální hotel, ale co se dá dělat? Já se tady lehnu s vámi. Necháte aspoň jednu postel volnou. Výborný, hele, 4 hvězdičky vám za to dám. 4 hvězdičky. Zadarmo ještě k tomu, no tak je dobře to. Tak. Ještě ráno.
Já jsem to mohl ještě chvilku, protože oni většinou v tady těch místech otevírali až ve 8. Tak, počkej, až se situace vyvine. A je. Tu je blbý, v mrchledech asi všichni umřeli. Počkal jsem, až se situace vyvine, no tak jsem počkal. Au. A víc já jsem čekal, tak proč mám... Proč mám to neuznaný úkol? Ale v ledečku jsem byl kvůli pivu, tak mě tam nepustili znovu. Hej, tady pak ty seš. A tu už. Co děláš tady? Here's your share. Co děláš tady? My share? Right, thanks. A man after my own heart. Doesn't blink an eye. I don't look a gift horse in the mouth. But what's it for? Well, that thing with Thomas, somehow his ring ended up with us. Are you out of your tiny mind? If anyone finds out you robbed him, we'll all be fucked. Take it easy. It wasn't theft exactly. We all know he stole that ring himself. So if it comes out, he'll be in the shit too. He'll keep his mouth shut. Where did you find someone willing to buy and not ask too many questions? It wasn't easy, but then Fritz thought of Andrew. Andrew? The innkeeper here. They say all sorts of things about him. And how did it go with him? Well, first he didn't seem too keen, but when he saw the ring, he bought it off us. Actually, I'm not surprised. After all, we'll spend all the money on booze here anyway. Now that you mention it... Out with it then. What have you thought up now? I can't help myself. It's force of habit. We tried to be good at Sasau. So good that you punched a novice in the mouth. Exactly. We broke our backs working in the mill. And they drove you out. And they drove us out. The only worthwhile thing we did recently was give that wastrel a thrashing, take his ring, and sell it to Andrew. I'm not sure I like where you're going with this. And where's that? No one in the country gives a damn about the law. And if we knock some thief over the head in the woods, or ambush some wagon with supplies for Sigismund's soldiers, I won't lose any sleep over it. Hey, Henry's come to see us. It's still robbery? Wake up, for Christ's sake! It's war! They skewered your parents, didn't they? They fucking burned down our fucking village, didn't they? Don't you give a damn about that? What about that? Of course I fucking do. And now, there's a herd of swine ransacking Skalitz. Those fuckers are trampling over the ashes of Jeremiah, and Desmond, and Siegfried, and Tristan. Let's chop those bastards to pieces, one after the other. I can't let it go, Hal. Even if I have to do it on my own, I'll put the fear of God into those bastards. Sám nebudeš. Won't be alone. I knew we could rely on you, Hal. I knew it. So, what's the plan? Well, I thought Andrew the innkeeper here could help us, but he's nervous. Best ask Fritz. He sorted out selling the ring, and he knows Andrew better. All right, I'll do that. Ale já se za váma stavím až potom, protože
teď mám docela jinačí věci. Musím sehnat pivo. A... Kde je majitel? Šenkýřku nehledám. Vesničář taky ne. Už mám tu louče, vidíš, že se... Kde je majitel? Tohle bordelu. Hospodský Ondřej. Welcome, Henry. God be with you. Můžeš poslat pivo do Tamberku? Andrew, there's no more beer in Talmberg, and the soldiers are starting to grumble. Can't you send some there? I could, but there's nothing in it for me. Měl byste náhodou platit daní? Já si myslím, že tím 8 dám. Just as a matter of interest, who do you pay your taxes to? You're saying I should be paying to Talmberg, told Sir Divish? When Sir Havel of Waldeck was the master here, I managed to wriggle out of it. Nobody's come collecting since. Well, right now, there are 3 noblemen camped by Talmberg, one of whom might be very interested to learn about all the tax you owe. I imagine he might want to collect it in the form of beer. When you put it like that, I have got a few kegs I could send over. I won't lose out too much. They'd only spoil if I kept them longer, and I'd have to throw them away. Just remember, if you poison them, they'll hang you for it. Those soldiers would drink it up long before it has time to go off. And what's more, what with all that cabbage being eaten, it wouldn't occur to anyone the shits came courtesy of the beer. I'll have them loaded up right away and give their lordships my regards. Tell them I'm sending my best beer as a gift. Why the devil shouldn't I get some goodwill out of this at least? What do you think about Talmberg being attacked? What do I think? That as long as decent people can live in peace, I can talk my way out of paying taxes. I don't care who my liege lord is. Well, this new lord never forgets a man who fails to pay him a single groschen, and the poor probably go straight to the gallows for it. That's terrible news, especially for us poor folk. I hope you'll drive him out of here so fast he'll shit himself, or hang him from the tallest Talmberg tree. People usually shit themselves when that happens too. All to the good. A nice bit of manure and everything blossoms. Dobrý, takže bylo. Já můžu jít zpátky. Pocestný. Co chceš pocestný? O, to je nějaký rytír. To víš, že já s ním půjdu na souboj a dostanu počuní. Ale kašlu na tebe. Další pocestní. Za prdele jsi slepej, tak chodí lidi. Já vím, že tady chodí lidi. Co chceš, buzíku? What are you doing here? Proč se ptáš? Can I not take a walk in the woods without being accosted? I ask because I'm the gamekeeper here. Well, I'm certainly not hoping. Ale než co vlastně předtím. Certainly. Go ahead. Blbé. Co je? Kůň ti stoupnu na nohu? Jo.
Pan Diviš, tak jdem pokecat s Divišem, když už jsem tady. Henry, I'm glad you came. Já vím, je to smutný. God be with you, lad. What can I do for you? How do you feel, Sir Divish? How's the shoulder? I felt better, boy. I feel awful, truth be told, and my shoulder's paining me. Let someone tend to the wound and you'll soon be better. What flesh can be healed, perhaps. But the spirit... Henry, can you do something for me? What is it you need, sir? I need a priest as well as a physician. The closest was in Rovna, but I don't know what happened to him. And then there's the one from Ujits. What's his name? Godwin. But why would you need a priest? The wound will heal, especially with the help of one of the monks. It's not about me. I've got a lot of wounded here that won't see morning, and dead men, and I have to confess my sins. Dobře, takže ti seženu kněze. A já si myslím, že zrovna lidi v klášteře nejsou zrovna nadšení vůči mojí osobě, takže vzhledem k tomu, že kvůli mě chodí opat na... How are you, Henry? God be with you. Domluvil jsem I've to arranged pivo. some beer for you from the local tavern. You're a proper treasure, you are. I'm gonna put a word in. Sice se z něho půlka regimentu posere, ale aspoň něco, ne? Aspoň budete mít pěknou běhačku na bitevním poli. Tak, to jsme měli, to máme domluvený zásoby, takže máme maso i pivo, všechno vyřízené. Prej chce ještě to maso nějaký. Co je s Bernardem? Co chce Bernard? Bernarde! Já mohli bychom si dát trénovat, protože mně přijde, že mi prostě ten souboj vůbec nejde. Dostanu počuní. I'll be with you. How goes it, Sir Bernard? How goes it? We're sitting here under the castle, and all day long there's folks hewing stones. My ears are ringing as if I'd been struck on the head, which is just how I feel. I felt that way too since the night of the attack. That went horribly wrong. And even so, we were lucky. Could have gone much worse.
How are the men holding up? They're a rabble. The out-of-towners are desperate to go home. And the locals, they've got nowhere else to go. So they're just generally complaining. Are they causing trouble? No trouble as such. It's true I've caught a few of them asleep on their watch. There's nothing a couple of lashes of the whip can't cure. Well, there might be a simpler solution. Whipping a man, simple enough. Just give one of them a beating, the others will remember. And when they forget, do it again. But then you'd have an injured soldier. It occurred to me a herbal potion might do the trick. I never heard of any wives' quackery helping troop morale. But Christ knows they could do with something to flush the booze out of them and keep their eyes open. Já mám věci proti spánku. Bernarde, stůj, já mám něco proti spánku. Já to mi něco řekneš, tak budu dohájit. No, takže budu muset dosát zoby. Bude pěkná štrka. V těch mrchovedech se pak zkusím zastavit. Jestli umřeli úplně všichni nebo ne. Sázová. Tak. Tohle místo už nechci nikdy vidět, hlavně zevnitř. To bylo takový psychobej s těma měchama. Jesus, another one. What is it? Povudrž. Už já bych vám pomohl, ale já nemám já. Aha, to se zrovna vlastně nebavíš, veď? No. Like Eliáš. Super. What do you do here? What I can. Thank you. A ty mi taky nepomůžeš, takže to já půjdu spíš. Začnu 20. Nikodem. I've come to ask for help. Again? Such trying times we live in. God is testing us all. So what is it you need? Their lordships have laid siege to Talmberg, and the brigands have wounded Sir Divish and many other people. I'm to ask if the monastery might send someone to help. Sadly, I can't assist you. I have many needy folk right here requiring my constant care. I can't just leave them. Co když ti tady nejdřív vypomůžu? And what if I helped you out here? You'd have more free time, and there's a wounded nobleman at Talmberg who needs a proper physician. Yes, then I'd be willing to go, but not until everything has been put to rights here first. Very well. Where should I start? Talk to Johanka. She knows what's needed. Budu si s Johankou, jenže Johanka se mnou nebaví.
že kvůli mě tady umřelo asi 5 lidí, víš? Kde je Johánka? Kde je Johánka? No vidíš, ona se se mnou ale fakt nebaví. Chápeš, ona se se mnou nebaví. How are you, Henry? Co s tebou mám dělat? Jako s tebou, tebe nepomůžu. Tebe taky nepomůžu, tebe už taky nepomůžu. Tebe bych You chtěl. saved me. You've no idea what you've done for me. I didn't do that much. You did more than anyone else here. I'm sorry, I've got no money to repay you. Dobrý, to už jsem pomohl. Ten mi nic nedělá, ten mi taky nic neřekne. Ten mi taky ne, taky ne. Mi taky nic neřekne. Ten taky moc nemluví. Johánko! What is he? I've come to ask. Okay. Their lords. Sadly, I understand. may the Lord bless. Ach jo. Tak. Víc už tady asi neudělám, že jo? Alchemistický stůl. Jo, takže nespavec, takže já vlastně, když bych mu čistě teoreticky Henry, I'm glad you came. Něco na spánek, takže počkej. Dobrý, takže já budu potřebovat koně. Dát si z něho veškerý kytky. Tak. A jdeme vařit. Good day, Henry. Ještě zažívací odvar, to ne. Nespavost, či zažívací odvar. No, tohle. Nespavost, to je ono. Komu se víčka zavírají, ne, to je zase opačně, to je zase, aby tohle, nebo třeba by usnul. Měsíčkový odvar, nikocký je paralýza. Paralýza taky ne, života vodič, to taky ne. Já víc receptů nemám, no to je dobrý. To je dobrý. Já víc receptů nemám. Já nemám ani prachy. Abych si ty recepty mohl dovolit. Můžeš nějaký recepty? Tak schválně, co umíš? Nic neumíš. No. No, moc nepomůžeš tedy, kamaráde. Alchymistův sen. V čem ta knížka je? Naučná kniha o alchymii. Číst až na 5. úrovni. Tady to bych si klidně mohl koupit, jenže já nemám prachy. Ale pobytu. Chledám, že já to kilo, víš, že já to nedám. Can we do something about the price? Kilo. Agree? Víc si nedám. Well now, a little more and we'll shake on it. Dobře, maximálně kilo 5. Aye, that would do it. A když takhle se obchoduje. Tak, Vlastně bez toho receptu nic neudělám, já potřebuji recept na nespavost.
Máš tady něco, co bych mohl když tak při nejhorším? Ne? Co tady má? Bradavice, blechy, bradavice, to také může. Chvíčníček nemáš. Zkusím podívat tady do herbáře. Takže peliněk, co dělá peliněk? Na bolesti hlavy to mi taky nepomůže. Tam ten cápek bolesti hlavou netrpí. Při špatném použití zabít může. Taky nepotřebuju. Ať ho do piva. Ve vodě bolesti z otravy, tižší bolesti. Taky nepotřebuju. Léčivý nápoj. Ne. Proti zánětům a vředu taky nepotřebuju. Světlík ne, já myslím, že hařmánek by byl dobrý na spánek. I k uspání před zákrokem lékařským. Kdy doma se řezáno být musí, neb bolest mrtví a tělo ve stav strnulý uvádí. Aha, vím, že já blín nemám. To se strašně blbě schání. Co máme dál? Třesalka. Čistí krev, vodnatelnost i kameny močové zahájí. Taky není zrovna to, co potřebuji. Heřmánek. To je možná vola. Taktéž horkost a ženské měsíční bolesti tiší, no tak to je úplně to, co nepotřebuji, jako teďko momentálně. Tady řešit ženské bolesti. Klidný spánek, jo, lepší a klidný spánek, dobré před ulehnutí slabý odvar, slabý odvar, jak ho udělám? Pro lepší a klidný spánek, dobré před ulehnutím slabý odvar vypít. Vzhledem k tomu, že nemám recept, tak bych ho čistě teoreticky mohl zkusit vymyslet. Jo, že bych dal heřmánek do vody a uvidím, co z toho bude. Dobrý. Zkusíme to. Takže vodou. Slabý odvar. Takže vlastně, když vemu vodu a jedu do toho heřmánek. Slabý odvar to bude teda asi jedna hrst. Tak. A teď to jednou. Zkusíme dvakrát. A dáme si ho třikrát. Tak, už to bublá. Hodíme tam hodiny. Tak, až to vychladne, tak zkusíme to. Kdybych to mohl hodit do alkoholu, ale to by asi nebylo dobrý. Heřmánkový čaj, klasický heřmánkový čaj. Tak, co jsme udělali? Vaření litoru selhali. Aha. No, tak to není dobrý. Ale já spáň si zkusím. To, co jsem uvařil,
To, co jsem uvařil jsem vlastně tenhle neznámý lektvar. Nevím, co dělá, ale měl by to být právě ten můj teďko, co jsem teďko uvařil. Takže ho zkusím. Když mě to zabije, tak mě to zabije. Ale možná zjistím, co to dělá. Tak, chvilka napětí. A nic to nedělá. Nepocituju žádný... Ne, nic se neděje. Tak teda, že bych zkusil ten heřmánek nadrtit a možná tam do toho hodit ještě něco. Já potřebuji ten recept, fakt, že jo. Je to jako možný, že bych si ho klidně mohl vygooglit, ale to by pak nebylo fér. Určitě na Google ty recepty budou a... How about a little bet? What do you say? Tak, já jsem tady. Někde tady v této oblasti by se měl pohybovat takový ovad, který si myslí, že já nevím, buď co. A je tamhle ten hůlvat, co sedí v té kapuci. I'm honored that you should come to me. Jo, čověče, takže ty nic neprodáváš. Alchymie. I'm interested in... Wouldn't you rather learn... Já umím začátky. Wow. Nejbej do mě. Předeš nic neprodává. Takže apatikáře budu muset sehnat. Bylinář. To je ono, to přesně potřebuji. Doufám, že budu mít recepty. Tady. Ty jsi bylinář, ne, ty jsi bylinář, ne. Bylinář je tady. Počkej, bylinář tu já není. You must wash your belly every morning with a mixture of water and birch bark. Every morning till the child is born. Thank you. Greetings, Thank Henry. you. It's a great relief to know. Ty jsi v jeskyni, ne? Ach, povědej. Young sir, I can see your future. All the joys and tribulations yet to come are written in your palm, and I can read them there. Dobrá, co mě teda čeká? Why not? So, what fate awaits me, good wife? I see
A maid in a red dress, the flash of fair hair and bold features. I see twinkling eyes and hear tinkling laughter. I see a great love that will last till the grave and beyond. And I can see her name. It is Elishka. Táhni. Get out of my sight. Fine, fine. I'm on my way then. Žádnou Elišku. Elišku si strž výška. Ale já potřebuju, ale ty. Hello. I hope I can be of some humble service to you. No, když mi dáš svoje prachy. A to já ti ukradenu ledečku. Co říš, že ti to prodal? Ještě to nemůžu prodat. A ti nemůžu prodat vůbec nic. Ale ten šlap stán už jsem taky ukrad. Ček, já to dělám. Že nejbližší mlynář je... No, tohle to se mi zrovna hodí. Tady je nejbližší babka kořenářka. Samopších. To se mi hodí v medu. V této vesnici po mně šli, protože jsem omylem zabil několik dřevorubců, protože jsem byl totálně zkouřený. Za to nemohl. Co prodáváš? Petriky? Hele, viď, ty máš nějaký bylinky, ukaž se. Třeba máš recepty. God save you. Protože má bylinky, ale recepty mu chybějí. Jeden za vás. Špatně.
Já potřebuji typu na 6 z sebe, takže jsem zase jel úplně někam. Zajímavost. Nějaký totem. A počkej, jen tak pro přehled. A teď zase na jich. Super. Tak, ale jsem to zase úplně přejel, že jo? Jo, samozřejmě. Taky rád. The troops are falling asleep on guard duty. Do you have anything to help? There's a recipe I know. I could brew up enough for 2 or 3 men with what I have here. No, I need enough for a whole bloody encampment. Actually, for 3 camps. That much? It would take me a week just to pick the herbs for it. Unless you were to do a bit of the legwork yourself. Seems only reasonable. 1 handful of valerian and 2 of mint, but make sure it's fresh. And a little wormwood wouldn't hurt. Dobře, babo. Já potřebuji hlavně teďkon ty recepty tady. Recept na jed, recept na klouby, paralýza, ne, zhouba. Nechci zhoubu. Konzervat, ne. Ta paralýza by možná mohla být, ale. Pokud se do kontaktu s kůží, tento Edward dostane, ten na místě markera v pohybu dál neschopen. Sloup sklon, stavit. A jak ty paralýzy jsem si kupoval? To už umím. Zhouba.
A to je drahý, ten hajzl stojí 1100, jo, Pavlo, jsi úplně. No. Dobrá, takže já tady budu asi minimálně týden sbírat bylinky, takže tohle to bude na dlouho, takže já to ukončím už dneska a když tak teda zase někdy jindy a tady budu začít sbírat ty bylinky. Tak zatím.